Teda můj mobil. Magda vakcín! Ono! Zkušenost! Držím ruku, můžeš. Na hlavu ještě dneska. Hej, to bych tě fakt kelišku byli. Trošku druhou Tak tam ruku. dám ruku, Hej, ale dávej, se budu moc... trošku druhou ruku. Kačenko, neskovávej se, my tě stejně vidíme. Ještě uju, Chirurg. Čum na něho! Chirurg. Dívej. Čapuj. Teď toho mohlo zabít něco vlastní. Čepička je nutná, no, Kači. Na hlavu, na hlavu. A hlavu! Tak mluví! A jo, kurdy! Pojďme zvolávat. do nosu! Do nosu. Do ucha! Dáme to někomu do kalhoty. To pojede mamina. Ježiši, Ty prasa, vole. To ti jo. To jo, no, píše do kapuce. Vesnice! Do kapuce. Oni odeš to vyhonit, hochči. Bez tak. Zdravím. Hej, do kapuce to dáme. Keď som ťa stretol, chcel som sa ti denne stokrát ozvať. Šance na rande ťa pozvať, nenechať sa odrať. Chcel som bližšie spoznať, čo sa dá len srdcom poznať. Prešli 4 roky, stále máme chcem sa zobrať. Niekam bol spolu, ruka v ruke. Já se strkaj. Já si to strkaj, no, to bych taky ráda viděla. Alebo ku nám domov, vykuchať ticho, povaní a A jak ty nějaké říkají, že jste to znala, říkají, že nafukovali tím mozem. Jo, mě se mluví, pítám, Ještě pičky. Hrát se zase vám idúci rutěl, začínám čo je, jako velmi si to už chcel, som pripravená žít svoj sen.